Nazdar, já jsem Flo. Nazdar, já jsem Kája a společně s Flo poletíme na zimní olympiádu. Pojedeme na mezinárodní skautský tábor. Společně se vám budeme snažit přivést olympijského ducha do České republiky a rozšířit to mezi nás skauty. Trošku namotivovat k tomu, abyste i vy zařadili sportovní aktivity do vašeho oddílu. V rámci olympiády bychom chtěli podporovat sportovní odborky. Taková ta nejvíc zimní je polárník a pak si můžete vybrat mezi čtyřma. Plavce, atlet, sportovce nebo cyklista, které možná půjdou splnit i během zimy. V rámci olympijského týdne bychom chtěli každá vydat dvě videa. Každá z nás v jednom videu představí jednotlivou sportovní odborku a co všechno je k ní potřeba. Můžete nás sledovat přes oficiální facebookovou stránku Junáka nebo na Instagramu scout.cz. Už teď se moc těšíme na všechny zážitky a věřte, že se vám brzy ozveme.